na to zvědavej, ty vole. A pak by mě zajímalo, odkud ta loď scoutí, jako pouští ty letadla, ty vole. Máš takovou malou rámku. Kde? Teď jsem zvykl být na zadné části lodi. To Minghai nemá, a to má, dvě, to má dvě letadla, jako. To spouštěli na moře klasicky a startilo z moře, že jo? No a to je na hangár, ta loď. Ale nepotřebuješ má hangár, to se normálně vystřelovalo takový účka. Jo, jasně, ale teďka je ta prémiová loď Minghai. A to nemá. Nemá to hangár nic. Má. Co je tady to? Má to ze strany? Jo. Ne, nemá to, má torpéda už. Ty vole, jasně, z podpalubí ti jdou zlítat, ty vole. Ne, to ne, to má. Podej, ty letadla normálně vystřeluješ. No možná vzadu, ale tam se ti nevědou určitě dvě letadla, jako jestli musí pod tu zadní věží. To by mohlo být hangár, jo, ale fakt to nemá vystřelovací rampu, jo. No ne, to nemuselo mít vystřelovací rampu. Jo. Je, zastavili, dali to na jeřáz, pustili... Kudá, a komi máš na co? Hele, ten Ryu, ty vole, to jsou lodě! Prej, to jsou lodě! No jo, jsou to lodě. My nehrajeme tanky už, jo? Jo, tanky bych si... S tankem bych je rozstřel, bych si tamhle pokempnul na ostrov, ty vole, ty bičů. Za 68, jak ty vole. No, poslal by ti tam takový bitevník salvo a po tanku by ti zůstala ani posádka. Kdo mě bourá hovada, vole. Teďka jak se tam srazí to ten Ryu, ty vole. Jo, to ten Ryu mu to prolítlo mezi komínama, vole, bylo vtipný, jo. Kill. A jsem na bordu. Do piči torpéda, ne? Boši bacha do píči torpéda. Říkám torpéda, ty vole. Fak jo. Bacha, more, posílám torpéda. Ne, to nedělej, to je moje smrt. To nebyly je moje. To tam, ty vole. To nebyly moje, ale. To byly díky, moje. Oči. Díky. Prostě já si čím do mrtvoli, tak si to nic nedělej. Ale dneska štěstí, oni mají dneska rádi, jo. To jo, no. Já nevím, kdo tě vytokpil, Messi. No, brají, vole, náš kamoš, vole. No, řekni, bývalý kamarád, ty vole, první třídy je to, no. Ty vole, já nemohl jinak, kdyby tam se mě řítili tři lodě a jenom čekal, až tam vyšlo ty torpéda, tak jsem musel točit, že jo, abych sem se jim vyhnul. Tak si zastavit. A vyhnul by se s tím zezadu. Lodí se nevěděl, když koukám před sebe na pět lodí. Tak proč si koukáš na lodě, od který tíše nekoukáš do sebe? Takže zase uma moje, bo, tak mě čekám, že jí bol pasí a tak jí pozdravím. Bo. Pozdraví, dobrý, ne? Ale... Jo, kámošky. Utužilo to naše spouto kamarádské. Ty vole, kolik už mu zbylo? 14? Ty vole, jdi do prdele, kreténe. A už spouštěte to letadla? Ne. Tak šup šup. Ať víme, odkud to lítá. Hele, já nemám čas pouštět letadla, jestli jsi nechal. Za. Ty jsi nás tady to... nechal samotný. No, tak vole, já jsem byl unavený, jsem to... Messi mě unavil nějak, vole. Ale bez tak, jako máme 4 kily z 5, tak dobrý, jako. Vlastně... 5 z 6, když bych byl přesnější. Jo, no. Ajajajajajaj, ty vole. Minghai už je dostal. Nepřátelský.
Ale oni mají jeden, my máme dva, jo, takže vyhraje. Tak chyba mi další killy. Teď už jedu. Tak, je, už se tady chystám. Myslíš na to ten Ryu? Jo, jo. Mimo, no. Tady byla ponorka, ale bůžna mi ji vyfoukovala. Nebo ona jako ne vyfouk, ale ona se utopila, víš, ona si dala minus jeden radši na kyslík, aby jsem jí nezabil, chápeš? Jo, to ne. Vyšel úroveň. 3,5. Tyhle to se raduješ kvůli tomu, že máš vyšší úroveň, jo. A co máš? Čáku a kolečko, nebo čáku a hvězdičku? Alebo čáku a... Čáku a kosečtere, jo. No, NOS. Wow. Wow, CG. CG, přesně tak. No tady spíš kanem ty vole, více, ty vole, Batmine. Teď mě honilo trojkovou voginku, mě honila trojková ponorka, nemohl mě furt, vole, dohnat. Torpedama mě nemohl sejmout, vole, tak půl mě pálil aspoň dělama, vole. Nervní, vole. No 10 zásahů mi dal, ale na HPčku jsem si ničeho nevšiml, vole. Chudák. Jaký chudák, rozhodil jsem. Ty vole, já prostě mám tak retardovaný. Poslal letadla, vole, poslal se na jinou na nepřátelskou torpéda, vole, chápeš to, ty vole, ujela, vole, dostal se ponoří před křižníkem, který má hlubinky, ty vole, dobrovolně. To je případ, no, prostě. To je sám o sobě případ, ty vole. Právě, no. Za ten útok na vlastnou ponorku bych ti vzal tu hvězdu, máš o mě. Kochalůšek hadr, ty vole. Vojkovi ponorky, no tak to... Ale, ale jako zatím se to nezdá jako nějak extra špatná loď, ty vole. To. A co ten bonusák, to je pětková? Ne, jo, ten... pětková, dvojkový celko, ty vole, ale... Ale jde do prdele, kdo s tím bude hrát? Ale to Brutus, ty vole, teďka s tím jede. Uděláš platoon, víš co, vezmeš tři, má to letadlo, torpéda, hlubinky, ty vole, je to přesný. Na full salvu to dává za 5 kilo. To, no. To omahy, má to velkou penetraci, ty vole, penetruje to skoro každej. Tak to je zabiják. A hlavně na dvojkovém týmu nemáš skoro žádný bitevky, víš co? No. No, jsou tady, no, ale... Ty povíme pak na damage, víš co, jak jsou tady bitevky, ty vole. Jako tak to neměli nic, no, to je... Teď budu začít trapu, že jsem si použil internet a ty vole. Má, budu za čuráka, vole, protože vole... Mě tady úplně upíčili, vole. Já nemám posádku na tý lodi, víš co? Ty nejseš za čuráka. Já jsem se nenadal posádku žádnou, že? Protože jsem se rychle kupoval tu dvojku, vole, jdeme. Teď já jí taky vybavoval, tak jsme měl čas, ne? Tady celý Pichu Smite, ty vole, Pichu Hail. Tady mačkám. Promiň. Tady mačkám mezerník, víš co, na práze koukám na to, pak se podívat do úřka, co to nic nedělá, ne? A tam všude ty prázdný bokínka. No prázdný nebudeš mít, tam budeš mít nahozený prostě sejlogy, bys tam měl mít sejlogy, který akorát ti to nahodí automaticky. Ne, máme tam prázdný, ti mě vyscreenu a pošlu mi to. Tak to si musí.
musel vyhodit tohle tu posádku, kamaráde. Nevyhodil, teď jsem to koupil, ne, jak bych to stihl. Teď ti to no, říká, že jsem to koupil a zapnul. Tak ti tam hodí posádku, prostě nějakou základní. No fakt ne, no tak ti to mám vyscreenovat. Ti udělám screen. No. Jo, je to uložení C, program file, blabla. Ti to pak pošlu. No. Já si to vzít nebudu, jako, chceš to mít prázdný, ale říkám, že já jsem zvyklý na to, když jsme nahodil posádku, tak to tam hodí standardně retardovaný kokoty, prostě. Nevím, no, proč to takhle udělal. Stát, já jsem právě taky myslel, proto říkám, co mi to udělá z máčku mezerník, ne? Protože vím, že jsem si tam nic nedával, ale jednou pouknu a nic, ale prázdný polička. Jsem na bitevce vozit člověka, který dával schopnost, ty vole... Když se, že máš o tři desetiny procenta rychlejší ponořování, jo? To se hodí, když tě potopijou. No teď jo, že se rychlejší ta bitevka, ty vole. To je dobrý, jo? Jim tam nebudeš tak dlouho překážet, jo? Ten vrak. No však jo, tvoje hlavně to vole. Ty vole, buď ty lidi jsou fakt špatný, ty vole, anebo já si tady fakt studiu jezdím, ty vole. Jenom jsem zvědavý, jak by to oni fungovalo, kdyby to byl oni kapitán. Stačil by si mezerník a on by se ti potopila, vole. Ne, to musíš mít tu posádku z Bismarcku, ale naloženou kompletní, co měla být na Bismarcku. Ty vole, hele, víš kde jsem byl, kamaráde? Já byl asi mezi 7 nepřátelskýma loděma a vůbec si mě nevšímali. Takže tady posílám torpéda, jedno sem, jedno tam, ty vole. No jak si taky užíval, jak za mě posádku, jako piči, jo. Hele, tak jo, tak MVPčko a čum na ten damage, ty vole, ze dvojkou. 10 000, kamaráde, 10 000! Tak jsem tady, kluci. Jedeme. Of hell, as we make our way to heaven through the Nazi line. Tak spotuju už zhruba G-čkovou lineu. Možná i dál. Tak 4 kiláky na mahá. Tak, já jsem tady úplně podepisoval týpkovi a už hraju. No. Batony, hezky. Tam pravdu má nějakou pořádnou historickou melodii. Ukážu damage na Coimberku, jak se dělá. Nemáš Coimberku. Teda na Coimberku. No a už se na něj připravil psychicky, na Enderu. Tak je v pohodě, ty vole. To tohle je tak ještě. No právě, no. Proto to říkám, že bitevky, jo, dvě. Kaiser a Hegeschlag. A tak já si říkám, že musel to teda nějakej, nechci mi ho vyšlu. Říká, že svítěj, tak svítěj, čum. Tak svítěj, to je dobře, jako, to nemusím špatně. Jo, říkal jsi, že svítí jak svítí, jo. Tak dosvítili, no. No. Vánoční stromeček, ty vole.
Hej, tak ty Němci, to jsou hrozně rychlý torpéda, ještě když máš ty 20 hvězdičkový kapitány na to, že se to zrychluje. A tak to je 1%, to ti udělá třeba 2 výsledky úzel, to není za stovy. 2% a 1,5. No, a to ti udělá 2 výsledky úzel. 1,5%, no. A to máš 3%, kolik je 3% asi z 55 kiláků? Ičko, a je moje. Fuck this shit, ty vole, a jdem dál. Tam tadadam, tam tam tadadam, tyhle zrnost je tak špatná od té hry. Zlatý, ty vole, teď Němci s očkem, ty vole, nebo Shiryatsu, nebo co to mají Japonsky, ty vole, tohle je fakt hrozný. Jo. To má tak debilní úhle, ty vole, na top pad, na děla. Je to prostě střílí jenom do bomby. Victoria. Velmi to bylo tu vydáno. Tak to bylo damage, no. Tak nic, no. Nebudu mít ani hovno zase. Jak je to možný, jo, ty seš na ponorce, co? Ne, nejseš, ty seš na mdenu. No právě, jo. No, to je ta posádka. Doufá. To je dobrá, ta. Jsem tam nechal po Kajzerovi, ty vole, Kajzer 400 HPček po mým torpedovým útoku. Jau, ty vole, a dvojí Kajzer si nějak dovoluje, asi dostane torpeda, ty vole. Hajzl. No tak vyhra nám docela, ty vole, dostaneme VBčko. Já budu mít damage 45. Dobrý, jako 45. To je opravdu síla, jako. Jo, viď? Ty kokos, to byla rychlostka. Ou, oh, tak to bylo hodně za něj. Říkám ženě, že mládež nechce, jako, já to tady řeknu, když to nahrávám, ale že mládež nesmí vědět, že to nahrává alkohol, jo, ty videa. A jak to, že jste ještě se nedali do odběratelů? Potřebuji na alkohol, ne? Jedinýho vlídního člověka, který tady je na tom té skladal si mě jako odběratele. Stejně to máte jaká oblíbený vidíte na YouTube channel. To nemáme. Tak mě dejte do oblíbený, to budete ty, abyste mě odebírali. Všichni, raz, dva, tři, teď. Pojď. Já nemám žádný účet tam, ne? Tak. Nemáš Google e-mail, jo? Ne, nemáš e-mail u Google, jasně. Na seznamce je. Na seznamce máš e-mail. Jo, na seznamce. Na lidech, že jo? Na seznamce.cz. Redtube.cz. Redtube.cz, to je to jasný, že tam máš účet. Redtube. Na špatný stránky, že dám na špatný. A to ještě Pornhub. Tak ještě YouTube. A všechno se spodá pod jednoho providera. Vlastně všechno se spodá jednoho. Nebo jedna firma. A to jsem já.
známá firma. Známá pražská firma, ty vole, takový feťák, ty vole, mlátíč a... Feťák, ne? Rozběč výloh. No, to... To především, no. Já to se specializuju. Když se potřeba nějaký výlohy vyměnit, rozbít, tak ty zavolejte. Demoliční služby, práce všeho druhu. Jo, jo. Výlohy udělám zdarma dokonce. Pracujeme, pracujeme od půlnoci do pěti do rána. Jo, jo, akrát neuklízíme, bo.